Dobrý den, dneska se budeme věnovat dalšímu typu pohybu a tím bude rovnoměrný pohyb po kružnici. Vy zatím znáte 4 přívlastky, kterými umíme popsat jakýkoliv pohyb. 2 se vztahují k tvaru trajektorie, přímočarý, křivočarý, a 2 se vztahovaly k velikosti rychlosti, rovnoměrný a nerovnoměrný. Dneska máme rovnoměrný a pokružnici. To znamená, tenhle typ pohybu patří do skupiny rovnoměrných křivočarých pohybů. Takže ještě jednou, je to rovnoměrný křivočarý pohyb. Teď bychom si ten rovnoměrný, ale křivočarý pohyb měli nějakým způsobem definovat. Takže začneme tím, že trajektorií toho pohybu je obecně křivka, konkrétně kružnice. Velikost rychlosti se nemění, protože je rovnoměrný, ale mění se směr, vždycky tečna k trajektorii. Takže ještě jednou, trajektorii tohoto pohybu je kružnice, velikost rychlosti se nemění, ale mění se směr. Takže nakreslete si kružnici, střed kružnice, a někde na obvodu si označte pozici toho hmotného bodu jedničkou. Ta spojnice mezi středem a tou jedničkou je takzvaný průvodič hmotného bodu. Průvodič hmotného bodu. Matematicky vidíte, že je to poloměr té kružnice. Když si označíme šipkou směr pohybu proti hodinovým ručičkám, tak za určitou dobu se ten hmotný bod z bodu 1 dostane do bodu 2. Přitom na tom obvodu urazí ten hmotný bod dráhu S a za ten samý časový interval urazil ten průvodič úhlovou dráhu Fi. Takže tadyhle to řecké písmeno je Fi a je to úhlová dráha. Vy umíte definovat tu dráhu S. Byla to vzdálenost, kterou ten hmotný bod urazí při svém pohybu. A jednotkou byly a jsou i tady metry. Úhlová dráha, když se na to podíváte ještě jednou, tak to není vzdálenost, ale je to úhel, který urazí průvodič hmotného bodu při svém pohybu. Takže ještě jednou, úhlová dráha je úhel, který urazí průvodič hmotného bodu při svém pohybu. Pokud jsme řekli, že je to úhel, tak jednotkou budou radiány. Tak jako máme dvě rychlosti, teda dvě dráhy, tu normální a úhlovou, budeme mít dvě rychlosti. Jednak rychlost, kterou se pohybuje ten hmotný bod na obvodu, tedy obvodovou rychlost. Obvodová rychlost. To je rychlost, která se značí malým v a je definována, protože jsme v rovnoměrném pohybu, tak je definována jako dráha za čas. A jednotkou budou metry za sekundu. Takže ještě jednou, obvodová rychlost je rychlost bodu na obvodu. Druhou rychlostí je úhlová rychlost. Ta se značí řeckou omega. A
a je to rychlost, kterou se otáčí ten průvodič hmotného bodu. A analogie, obvodová rychlost je dráha za čas, úhlová rychlost bude úhlová dráha za čas. Takže fi lomeno t. Odvodíme jednotku. V čitateli máme radiány. Ve jmenovateli máme čas, takže když to dáme do tvaru součinu, tak je to radián sekunda na méně prvou. Čárkovaně si ty radiány škrtněte, protože ty radiány se ne vždycky používají. Takže pokud řeknete, že uhlová rychlost vychází v radiánech za sekundu, je to dobře. Pokud byste dali jenom jednotku sekunda na méně prvou, je to taky dobře. A tyhle ty dvě rychlosti, obvodová a úhlová, spolu souvisí právě přes ten poloměr toho otáčení vzorečkem V se rovná omega krát R. Takže to je vzájemný vztah mezi obvodovou a úhlovou rychlostí. Vrátím se tady k tomu obrázku. Máme hmotný bod v pozici 1, za určitou dobu se dostal do bodu 2 a tak dále a vrátí se zpátky. A znovu. Pohyby, které se takhle opakují, se označují jako periodické pohyby. Takže periodický pohyb je pohyb, který se po určité době začne znovu opakovat. A každý periodický pohyb charakterizují dvě základní veličiny. První z nich je perioda. Ta se značí velkým T a je to doba, po které se pohyb začne znovu opakovat. Takže ještě jednou, je to doba, po které se pohyb začne znovu opakovat. Z té definice, že je to doba, je zřejmá jednotka pro periodu, a to jsou sekundy. Druhou veličinou, která s periodou souvisí převrácenou hodnotou, je frekvence. Ta se značí malým f. A je to počet otáček cyklu opakování za určitý časový interval. Takže počet otáček za určitý časový interval. Já jsem říkala, že tyhle ty dvě veličiny spolu souvisí převrácenou hodnotou. Takže frekvence je 1 lomeno t, nebo t je 1 lomeno frekvence. No a buď z té definice počet otáček za časový interval, nebo tadyhle z toho vztahu, jsme schopni odvodit jednotku pro frekvenci. Ještě jednou, byl to počet otáček za určitý čas. Otáčky nejsou jednotka, takže je to jenom časový interval ve jmenovateli, tedy sekunda na méně prvou. A téhle té jednotce si říká 1 Hz. Takže hertz je odvozená jednotka a pokud po vás budu chtít definici, tak 1 hertz je jedna otáčka za jednu sekundu. Jedna otáčka za jednu sekundu. A to je jednotka, s kterou pak musíte počítat a pracovat. Takže máme dvě veličiny, které charakterizují periodický pohyb, periodu a frekvenci. A pomocí těchto dvou veličin jsme schopni spočítat tu omegu, tedy tu úhlovou rychlost, nebo někdy také úhlovou frekvenci. A to vzorečkem buď 2π krát frekvence, nebo 2π lomeno t. Takže tady máme připomenuty všechny vzorečky, které se týkají
rovnoměrného pohybu po kružnici. Příště budeme pokračovat, takže děkuji.